Tak Tinko, ty mi řekni, co tady děláš teďka. Já vybírám kořenitlo. Můžu dát dělat stejný kůžky. A pak dám to takový nádoby. A potom? A potom tam dám na čtyři nádoby vody. A pak to musím promíchat. Skvělý. Takže co teď? Teď už jsem si napustila, že jsem si napustila tohle. Pak to tam naleju a už to mě potom jít. A kolik těch kyblíků tam dáváš? Tři a půl nebo čtyři. Rozumím. Tak jdeme krmit muha. Takže mu to tady otevřím krásně. Tinko, co jsem tady? Takže tady ho tady pustíme a on si tam půjde na svoje žrádlo, takže mu jdu ti tam dát žrádlo, nejdřív. Můžu? Jo, můžeš. Tak, já pustím nám tam, co půjde. Tak a teďka vyhozeným chlebem jdeme krmit krávy zase. Ten pytel ten. Ježiško, to jsem moc odžívala. A jedna. Je zákalo. Takže já vás teď vezmu tady ke slepicím, ukážu vám, jak tam vypadá a jak tam teda s nima chodí. Teď jsme teda tady, u slepiček. Ahoj slepičky. Musím zavřít, aby neutekli do zahrádky, protože to mají rádi. Ahoj. Ahoj. Jak se máš? Výběhu, ale jich teda dohromady 15 jsme s Tinkou spočítali. Tady mají, kde můžou sedět, máme tady občas i vrabčáčky, který tady stál. Takže tady opravdu hodně. Tady dnes je jedna slepička. Ahoj. Před chvilkou jsme tady byli vybrat vajíčka, jsme teda nenatočili, ale tady většinou spadnou prostě vajíčka. Nebo ještě tady nahoře. Mají tady jednu strašně chytrou věc. Což je tohleto. To je taková prostě nádoba na jídlo, na kterou když slepice takhle šlápnou, tak ona se vlastně zvedne a můžou jíst. A potom zase, když odejdou, tak to zase takhle sklapne. Což já jsem to nikdy nevěděla, takže mi to přijde takový jakože hrozně vtipný. Tyhle černý obzvlášť nejdou chytit, protože se strašně bojí. Takže nevím, jak to uděláme. Vali, zavírej! A chápeš, že už tam málem byla. Aha, jasně, tak jdeš. Takhle to mi tady dělá záhonky. To mi řekne nám něco o tom. Já nedělám záhonky. Já nevím, co se ješ. Porek, protože zítra už odjíždíme a Bůh ví, co by se s tím porkem, který já jsem tady vyjednotil, stalo. Takže já ho dávám do země, přestože ještě není zakořeněný a je relativně malej. Takže dělám tady každému porku takovou malou dírku, dotýdám vody, vodu, dám to tam, celý to zaleju ještě asi třikrát. A pak to zamoučuju a budu doufat, že to přežije jo, v těch vedrech a v tom suchu. Tak tolik k tomu, co dělám. Děkuju. Pardon, že vás rušíme, ale co tady vlastně děláte? No dneska malujeme tady koupelnu s Estel. Tady máme prostě práci. Je tady napatlaná stěna nějaká z bahna. Tak to tady trošku oživíme, aby se nám tady pěkně sprchovalo. Aby se tady pavoukům pěkně žilo. Je, opověz nám něco o své práci, Tomáši. Tak to jsme se dohodli, že si tady nasázím do rohu každého záhonku dvě rostlinky. A až to budu mít, tak tady budu set tady do těch kořenáčků další rostlinky pro včely a pro motýly, aby tady byly hezký kvetoucí rostliny. Ty, tak to bych já nezvládla, tak děkujeme a... Ty život se právě zalejvá.
Vali, dobře se ti zalejvá. Puka, jak se ti dobře zalejvá? Super. Tak já tady teďka zamulčovávám rostlinky, tak aby se v zemi udržela vláha. A kdyby náhodou se tady objevil nějaký plevel, což není úplně pravděpodobný kvůli tomu suchu, tak aby nemohl ven. Plus taky se z toho vlastně tlejícího sena do rostlin dostávají živiny a pomáhají to vyživovat, což základ hospodaření v této zahradě stojí především na její poloze, což obnáší to, že je zahrada pod barákem, což znamená to, že když se zalejvá, tak voda z té zahrady teče dolů pod zahradou, kde je prostě sad a ta voda se využije. Kdyby byla na druhé straně, tak ta voda teče pod barák. Je to tady větrná hůrka, takže je tady spousta takových jakoby systémů proti větru, například tadyhle ten igelit na plotě. Problém v této oblasti je ten, že se tady vlastně kombinuje žár obrovský s tím větrem, což znamená jako velmi rychlý vysychání. Jinak ta zahrada tvoří celý takový jakoby uzavřený ekosystém, kde každá rostlina má prostě svý místo. Velmi důležitý jsou stromy, které zajišťují stín a pomáhají taky tomu větru. Slepice, ty jsou základ systému, protože se jim dá skrmit prakticky všechno. A tím pádem je domácnost v zásadě bezodpadová, i co se týče organických věcí. A vlastně je to s těma slepicema takový hezký barter, že jim na jedné straně dáte odpadky z kuchyně a oni vám za to nosejí pravidelně vajíčka. Takový jako pěkný vodní. Včelky, které se starají o opylování. Co tady včely pijou? Tak, takhle se děti učí anglicky. Tak, tady se Týnka učí matematiku na krabici s neklerinkama. Já si strašně omlouvám, že tady vyrušu, nevím, jak tady píšeš, jenom já o tom, co řekně, mě strašně zajímalo vlastně, co tady děláš. Já tady vlastně dělám, já mám do školy takovej cestovní deň, prostě mám psa. A teda teďkon se momentálně lepím různý věci. Teď jsem třeba byla nazbírat před chvilkou eukalyptový listy. A voní to takhle jakoby přes tu pásku ještě? Jo, trošku jo, ale takže tady mám toho víc. Tady mám třeba pírko od takových kachen, který tady... Moucha? který tady lítají. No a tak to jsem třeba našla na zemi a potom tady to je list tady z toho stromu, který se mi strašně líbí, když jsem vám dala. To je pravda, to je vlastně hezký, no. Protože ona to má takhle stonek, on tam má hrozně malinký lístečky, takže se mi to hrozně líbí. A takhle vypadá dnešní vyučování. Holky jsou nervózní z kamery, proto se smějou. A já si jich teďka zeptám, co dneska dělají. Tak začínávali. Takže já jsem dneska, jakože jsem všechno udělala, jo, nebo co? Co to tady máš? Češtinu, matiku, fyziku, chemii, nebo mám svůj co tvoříš? Který si píšu pravidelně. A píšeš ho proč? Co to má společně se školou? Co ho píšu? A co to má společně se školou? Co s tím budeš dělat? Třeba se mě, když tak budou ptát nějaký otázky, jak bych si nezavěřil, tak zalistuju a kouknu se. Jo, že na základě toho deníku budeš... A pro sebe si to jakože píšu různý zážitky. Rozumím. Na základě toho deníku budeš informovat ostatní. A Týnka? Co dělá Týnka? Já píšu o Kladníkovi a dělám matematiku a český jazyk. Český jazyk tam koukám. A co je ten modrý sešit? Ukaž mi ten modrý sešit. Větší se a tvoje. To je matematika. Tak, veselá škola. Děkuji. Jedním z důležitých pilířů pěstování jídla v podmínkách extrémních veder, sucha, nedostatku vody je samozřejmě mulčování. Tady na to používáme normálně seno, tak jak vidíte tu kupu přede mnou, který ale v období, kdy teploty stoupnou nad 40 a fouká silný vítr, který tady fouká furt a začnou hrozit požáry, tak to sebou nese jedno velký riziko a to, že tyhle ty hromady se můžou vznítit. Takže když jsme tady teďka měli v období 2 dní nad 40 stupňů a silného vedra, bylo vysoký riziko požáru, tak jsme to tady museli prolejvat vodou, jinak je to prostě základ mít někde tady takovou kupu něčeho, čím se dá zakrýt holá země, takzvaně zamulčovat a tím vláhu v zemi prostě maximálně udržet.
Tak a tady chodíme plavat do jednoho z 5 faremních rybníků. Tak vlastně základem vodního hospodářství této oblasti je dešťová voda, která když prší, tak se tady valí z těch kopců okolních do těchto údolí dole. A základem farmy, na který jsme, nebo toho vodního hospodářství, té farmy je 5 rybníků podle toho typu, co vidíte před sebou. Jak je tady důmyslný systém skladování té vody, tohle je jeden z barelů. Tak a tady jsou další nádrže na vodu. Část toho je užitková, která se přečerpává z těch 5 rybníků a část je dešťová ze střech, která se používá na pití. Tak a co mi přijde nejvíc zajímavý, je, že veškerá pitná voda na farmě pochází z těchhletěch, já nevím, jak dobře to vidíte, těchhletěch 2 střech. To znamená, že tady pije jenom dešťovka, která spadne na tyhle ty 2 střechy a z toho je potřeba každý rok vystačit. Vždycky se to nazbírá v období dešťů a pak je prostě potřeba počkat do toho dalšího. Další důležitá technika, jak udržet v krajině vodu, jsou tyhle ty stroužky, které v případě, že jsou velké srážky, což je stále častější fenomén, že vlastně prakticky neprší a pak když prší, tak prostě padají trakaře, tak se ta voda snáš v té krajině udrží. Stejně tak, když je v období několika měsíců klidně, kdy vůbec neprší, tak prostě se do těch řádků naleje voda a stromy si prostě tu vláhu. Tak Týnušo, prosím tě, já tady teďka měl na dobí. Ano. A chtěl jsem, aby jsme to natočili, protože je to takový zvláštní způsob, který je taková krabice s špinavou vodou, v který já vomeju tu nejhorší špínu. Mm-hmm. Nejhorší špínu z talířů a z příborů. A to pak dám do myčky. A to proto, že všechno z té myčky jde pak do zahrady, vlastně do sadu, ta voda teče. Vodě se říká šedá. A ještě smysl v tom, že to takhle jako umeju z té hrubý i nejhrubší špíny, je v tom, že pak není potřeba tam dávat tolik čistících prostředků, že se to nádobí krásně umeje. Když bychom to tam nechali, všechny ty drobky a tohle, tak pak by se to umylo blbě. A ještě vlastně hejzl má slepice, že jo, to vidíš, takže všechny jako drobky a zbytky jídla ty já dám do misky a pak to dáme slepicím a slepice to krásně sežerou, takže tady nejsou vlastně vůbec žádný odpady. Já to říkám na to video, aby to věděli i ostatní lidi. Tak to je všechno, děkuju. Děkujeme. Tady se bydlí. Někdo napravo, někdo nalevo. Některý tady v kůlně. Tak, takhle to bydlíme. Tady v tomhle přívěsu. Uvnitř máme 2 moskytiéry, možná to je vidět. A to proto, že je tady hromada takových velkých 10-centimetrových pavouků. Jsme se oproti nim takhle izolovali. Tohle dovnitř. Tak tady vzadu spí Peťka Svaly. A tady spíme my Spínko. Já jdu do kuchyně za Peťkou. Petrou Heislerovou. Teda. Takže mami? Mamu, řekni nám, co teď děláš, Peťka práce. Dle, Peťka práce, tak šup. Teď dělám oběd, 5 hodin. 5 hodin budeme obědvat. Tady je to trošku jinak než u nás, takže 5 hodin se obědvá. Teď tady dávám chleba pod grill, aby se nám pěkně opek a měli jsme ho k tomu salátku kestovrvém, který jsem připravila. Dole. Čistý, ano. Tak tady zase se něco rozbilo v kuchyni. A co dělá Hejzl? Spravuje tady ten, spravuje přes. Hello. Hello. Thank you. You are action hero. You want a drink? Oběd. Takhle tady obědváme. Daniels? Dostat se do.
confuse everyone. Her smoothies. Snídáme a vždycky takhle máme. Přijídlo a vždycky takhle se povídáme, dáme si prostě kvíčko a tak dále a tak dále. Saving good food. Sharing good food. Je to takhle chleba, který vlastně nějaký je pro zvířata a nějaký je myslím, že i pro nás, ale tyhle ty jsou, si myslím, že si jsou spíš jakože pro zvířata. Oh, hello, lizard. Dobrý den. Pěkný. Tak holky, co vy tu tady děláte teď? Tady trháme právě ostřižiny. Je to tady nasetý a... A jsou stejný jako v Čechách, nebo ne? No, jsou takový, co jsou mnohem sladší, jak tady svítí to sluníčko, jsou šíleně sladší. Já jsem nějaký, který už dozrály. Ne, trochu jinak, ale... Tak, v sobotu máme volný den a ve vesnici kousek od nás je trh, takže ten volný den trávíme na trhu. Takhle to tady vypadá. Teď jdeme kouknout na klokany. Tenhle je úplně strašně blízko. Takže jim ho trochu přijíst a bude to hustý, protože je to ohrožený ve zvíře. Prostě tak, takže... No. Fuj. Tady sprokit. Ještě strašně moc poděkovat za tuhle skvělou farmu. Děkuju prostě za všechno, za jídlo, za kamarády a prostě za zvířata. A jsem se tady mohla potkat s tolika lidma. A prostě jsme zažili tolik takových krásných zážitků. Prostě moc děkuju a já když jsem přijela, tak jsem si říkala, fuj, tak tady to nepřežiju ten týden a teď se mi nechce prostě odjet odsud. What? A prostě tak, takže...